Dobrý večer, milí diváci. Vítáme vás u další lekce německého jazyka. Alles Gute! Dnes se podíváme na to, jestli je lepší být ženatý nebo svobodný. Mnoho lidí dává přednost tomu být svobodný. Ženatí se ještě nezačali organizovat. Ale svobodní mají už i svoji stranu, stranu svobodní. Jak se o tom ostatně přesvědčíme na chudební slavnosti? Které se zúčastní i rakousko-uherští svobodní a bez závazků. Napřed si ale prosvištíme některá slovíčka. Geheiratet. Ženatý. Geheiratet. Ženatý. Frei. Svobodný. Frei. Svobodný. Neutrál. Neutrální. Neutrál. Neutrální. Was ist Österreicher, das Musiker. Co Rakušan, to muzikant. A nyní si řekneme celé věty. Dobrý večer, milí diváci. Vítám vás u pokračování naší hudební soutěže Jonušo. Dnes je naše soutěž, podle se v duchu rakouských pravidel. Ano, máme tady totiž rakousko-uherskou porotu v rámci rakousko-uherských dnů. Které právě probíhají v Rakousko-Uhersku. Jimi členy jsou zástupci Rakouska a Uherska. A prvním naším soutěžícím bude rakouský zpěvák Heidr Janku. Doufám, že porota nebude svému rodákovi stranit. My nikomu neschraníme. My Rakušané jsme neutrální. Já věřím neutrál. No, přátelé, dobře. A my se podíváme na naši první anketu. Máte nějakého konička? Ne, prosím vás, abych ho neměl kam dát. A na nějakou zálibu z dětství si vzpomenete? Můj dědeček mě učívával jodlovat. Můj dědeček mě učívával jodlovat. A holali, a holali, a ho. A říkal, uč se, nebudeš patlitovat. A holali, a holali, a ho.